Zdravíčko, vím, že jsem sliboval, že už tady bude stát barák. Evomen o tom pochyboval, takže vyhrál. Nestojí tu. Ale nestojí tu proto, že než ho začnu stavět a chci z toho natočit nějaký timelapse, tak vám chci ukázat zase nějaké mody, které k tomu použiju. Vlastně jeden mod. Mod, který se jmenuje Chisel 2. Dláto 2, jakože už druhá verze toho modu. A ten mod přidává dláto, logicky. Dláto se vyrábí iron a stick, takže to bych měl zvládnout. Vyrobím si tedy dláto. A když si tedy vyrobím chisel, tak nad sebe jenom, ne šikmo. Jo, tak mám chisel a budu stavět z mramoru, tady marble, taky je z toho modu chisel 2, přidává ho do krajiny ten chisel. Když kliknu pravým na chisel, tak se objeví tohle a tady můžu vložit kostku, nebo celý stek kostek a on mi nabídne, co s ní umí udělat. Umí z ní vyrobit nové dekorativní kostky, takže to je to, co chci používat. A navíc tady teď vidíte seznam v podstatě kostek, které ten chisel přidává. Přidává spousty dekoračních kostek. Tady různé například lampy, které se dají vyrobit, když tam vložíte torčku, tak on vám nabídne, že ji předělá na takové různé lampy. No a mě jde o ten marble, tedy o ten mramor. Tady je spousta marblu. Je jich tu víc, než mi to nabídlo, protože ještě tu například já chci takové antické sloupy, které tu někde... Tady, marble pilar. A když se na něho podívám, na recept, tak tady je vlastně seznam různých sloupů, které umí udělat a vždycky ta první kostka je ta výchozí. Takže když bych chtěl dostat tady ten sloup, tak já musím vložit do toho číslového okýnka tenhle pilar. A když na něho kliknu, tak se dozvím, jak ho vyrobím a vyrobím ho tak, že udělám vlastně ze 6 těch marblů, mi vznikne 6 těch marble pilar a ty pak použiju, jo, předvedu názorně. Takže vlastně... Kde je krafťák nějaký? Tady vezmu, udělám si, jo, marble pilary. Mám jich 6. A teď, když kliknu pravým na ten chisel a dám to sem, tak už mi nabízí zase další možnosti a já budu chtít tady ty, takže kliknu, klik a mám 6 těch právě těch sloupů, o které mi jde. Takže to bude hlavní pracovní nástroj teďka. A já jdu stavět a pouštím rychlo záznam a jdu stavět takovou jakousi snad antickou budovu se sloupovým. Tak nečekejte nějaké ohromující estetické zážitky. Já prostě to moc krásně neumím. Já když hraju sám a nenatáčím, tak prostě vůbec neřeším, jak to vypadá. Vykopu si místnost někde ve skále a tam bydlí mi jedno, že ze zdi trčí uhlí nebo cokoliv, jo, já tohle neřeším. Ale pro ukázku zkusíme něco takového vymyslet. Tak mi držte palce. Takže po několika Minecraftích dnech stavby je hrubá stavba, řekněme, hotová. Mně se líbí. Je to určitě lepší než cokoliv předtím asi, co jsem postavil.
A teď přichází další stavební řešení, totiž vymyslet osvětlení. Je tu spousta neosvětlených míst, kde se můžou spawnit mobové, že jo, já je chci osvítit, ale nechci torčky, protože vypadají blbě, taky uvnitř nechci torčky. Takže přichází další, tento díl totiž mám záměr, že udělám tak nějak o věcech, které souvisí prostě s designem. Ukazovali jsme si ten chisel a ještě jsou tu další možnosti. A jedna z těch možností je zamaskovat glowstone tak, aby vypadal jako jiná kostka, ale přesto svítil. Takže tady můžu schovat, tohle může být glowstone klidně a bude svítit a bude vypadat jako mramor. To by mělo jít udělat. Jenomže já jsem ještě tady v téhle sérii jsem ještě nebyl nikdy v nedru, takže nemám žádný glowstone, nemám nic nedrového. Takže se vydáme do nedru krátce a v souvislosti s tím přidáme další modovou možnost. Jde o mod, který se jmenuje morph. Morfování, měnění tvaru. Už na začátku jsem upozorňoval na to, že někdy, když zabiju příšeru, tak se rozpadne takovým zvláštním popelovým způsobem na takové šedivé kusy. Pokaždé, když zabiju nějaký druh příšery poprvé, tak se stane tohle a symbolizuje to, že jsem získal možnost se v tu příšeru přeměnit, tedy nabít její tvar. Já to mám nastavené na hranaté závorky, nevím, jak je to standardně. Tady je výpis všech těch, jo, já ještě vypnu, teď se tady neplete, tak. Tady je výpis všech těch věcí, ve které se teď můžu měnit. Ty ikonky malinkaté u toho vyjadřují schopnosti té příšery. Nevím u čeho co, že může ložit pozdech asi jako pavouk. Kráva nemá žádné schopnosti, skvít může plávat pod vodou a nemusí se nadechovat a každá ne, ale většina těch příšer má nějaké schopnosti, které můžou být i dost o ničom, ale můžou se hodit. A ještě někdo. Například teda spider, řekněme. Když se teď proměním, můžu se proměnit. Vyberu si, dám enter, se podíváme, jo, a měním se a jsem spider. A jako spider mám jenom 6 srdíček zdraví, takže nevýhoda, ale předpokládám, že můžu lozit po zdech. Aha, akorát nepřevis. Ale získal jsem schopnost pavouka v této formě. Ovšem, jak říkám, něco to stojí. Mám jenom teda 7 srdíček, sedím mám, nebo 8 je, 4, 8, ne 10, jako normálně. A skákat můžu evidentně a můžu lozit po zdech teda. A možná padat z výšky se taky zabiju. Takže to je varianta pavouk. No a do nedru se hodí moci se změnit na Blaze. Blaze totiž může lítat a nevadí mu oheň. Můžu se koupat v lávě jako Blaze, no problém. Navíc Blazeové, když střílí, tak oni střílí jenom ohnivé projektily. To znamená, že ten projektil jakoby působí pouze jako oheň, nepůsobí výbušnosti, že by mě poškodil tím, že dopadne blízko ke mně, musí mě trefit a musí mě zapálit. To je vlastně způsob, který on mi ubližuje. Teď se měním zpátky zase na klima. Tak. Takže vydáme se do nedru a zabiju tam nějaké blaze, abych získal tu schopnost změnit se na blaze. A pak jsem poměrně velkým pánem nedru, protože můžu jednak lítat v nedru a jednak teda mi je Heles, velký slime, to je myslím King Slime, nebo jak se tomu říká, ne, není, protože mi nenaskočila nahoře jeho ta zdravotní pruh, tak jak u třeba draka v Endu. Ježíš, tady je teď, tady jsem kdysi zahynul evidentně, ale to je myslím jedna z těch smrtí, která byla hned po nějaké jiné smrti, takže v tom hrbečku asi nic nebude. Protože jsem u sebe ještě nic neměl, jak jsem běžel si zachránit věci a zase mě zabili. Ale podíváme se do něj, každopádně. Šup, vylez, aha, to nezvládnu, takže tak. Aha, kytka jedna tam byla. Aha, a dokonce bucné, to mám asi z někoho, koho jsem teď zabil. A
Jo, další věc, to, co mám v ruce, se jmenuje Paxel. Osmijový Paxel. Paxel je skvělá věc. Recept vypadá, že nevypadá. Proč pak, jo, protože mám, ne, to by nemělo vadit, ne? Ukážeš mi, jak se dělá Paxel? Ne? Co se děje? Tak to najdem takhle. Paxel se dělá tak, že dáte sekírku, pikex a lopatu, že jo, dohromady a vznikne vám právě nástroj, který zastupuje všechny tři tyhle nástroje. Takže nezabírá tolik místa a je univerzální, chová se jako lopata, pikex i sekírka a dokonce třeba osmiový paxel má attack damage 8, jo, což je stejné jako osmiový meč, takže poslouží i jako meč. Mezi nejvýhodnější patří bronzový paxel, protože má durability 1100 a má attack damage plus 13. Ještě je tu steel paxel, který má durability ještě vyšší, že jo, 1250 místo 1100 o trošku, ale má jenom 11 attack damage, takže já většinou používám ten bronzový a tím zabijím i příšery a prostě dělám s ním všechno, nezabírá tolik místa. A je to z modu mechanism. Takže to je pár takových novinek narychlo. A teď tedy půjdeme do, já si tu vyvěsím maso, aby se mi usušilo a skočím do nedru. Portál si postavím tady někde v mém bývalém podzemí asi, kde jsem měl slime, ve mém slime čanku, tak to tam zajdu počistit teda. Když už tu jsem. Je jich tu asi docela dost, se dívám. Podle zvuku to zní teda, že bude velká nadílka slimu. Pojďte po schodech, přistupte blíže. Jen dnes. Jen do vyprodání zásob. Fíha. Teda. Tak to vypadá, že jsem trefil, že jsem udělal ten prostor pro ně, slimečankový. A srdíčko dokonce. Opravdu v místě, kde moc z jiného místa nemají, kde by jinde se mohli spawnovat, takže se mi tu docela asi naspawnovali ve velké množství. To je pěkné. Ježiši, ale že vás tu je. To bude XPček, aha, 34 už mám level. Pojďme. Mě dorazí tady ti, no, to jsem čekal, že se skřídla přihrnou. Ty jo, to jsou jatka, želatinové jatka. Gummy bears, jaj. Tam nějací taky spadli už dolů, to jsem si všiml, tam pak se za nima vydám, ostatně asi je uslyším, dokud je všechny nevyvraždím. Tady ještě obřích několik, fíha. To je šichta. Kostičky, sorry no. Ale takhle je ta hra vymyšlená. Jste tu jako kanonen footer. Kdo neví, co to je, nechci dohledá, vygooglí. Kdo je řečeno potrava pro kanóny. Myslím si, že termín někdy z první světové války. Jako v zádech si myslím, co? Ne, zatím ne. Tak tady si asi portál dělat nebudu, to by mi prolízali portálem do nedru. Ještě. No jo, i na tebe dojde, neboj. Tak a tady jsou někde ti napadaní dolů, jo, tady ještě jeden, ale tady myslím si budou, ne? Nebudou, aha. Že by prošli dál? Asi ne. Takže ještě kuka tady a ještě mám zase v zádech podle zvuku dalšího. Jsi ale velký kabrňák. Ještě, že ti úplně malí už nic nedělají. Tak. Šup, šup, šup. Ještě nějaké zvuky, jo. Ještě tu někde nějaký je, ale asi někde, kde ho najdu. Tady je ještě
jako říct. 36 levelů, pěkné. Dám si steak. Kde seš? Někde v nějaké, s ním, že asi nahoře nebo dole někde. Takže nic, toho tu necháme. A kde si teda, jo, novinka, jak jsem říkal možná minule, že jsem vydal novou verzi k peku, tak hele, hladký, jak se mu říká, bedrock. Jo, vlastnost toho modpeku v zásadě. Ale nejen toho mého, to je dneska už běžné. Tady někde by mohl být, že jo, ten zelený příšerák, ukaž se. Což tu někde? Ne? Dobrá, tak ještě někde kousek výš si uděláme ten portál. Někde, abych nemusel zase kvůli němu chodit tak hluboko, ale nebyl úplně nahoře, aby nerušil svými zvuky. Tak zkusím tady něco vykopat. Tak to uděláme, tady je to dost rozpadlé, ten systém. Mám nějaké cobblestony, tak jinak jak to vypadá, stek a něco těch slime bolů a dva srdíčka, z těch se dají dělat potom, přidává to odolnosti svým způsobem. Takže já si to zajdu stejně nahoru ještě všecko odložit, asi nepolezu s tímto nedru, nebo jo? Má to smysl? Tak ne, tak zatím dobře, nepolezu s tímto nedru teda. Tak trošku místa pro portál potřebuju, když ho zapustím, tak potřebuju 3-4 asi výšku, tak ještě tady. Tak nějak, že bych si ho sem dal, jo, to by mohlo jít. Tak nějaký obsidian jsem si nazbíral, jo, a zakoupat do země jsem říkal, takže ho dáme takhle. Dva sem, tři sem, dva tam, tři zase dolů, tak. Zapalníčka, klik. Jsem zvědav, jak dopadnu. To bude veselé. Nemám žádné, no mám pár, ale to bude asi málo na obestavění toho portálu, kdyby mi ho chtěl zničit Ghast hned, jak se tak znám. Tak zkusíme. Jdeme? Tak jo. 36 levelů, jestli mě něco zabije, tak to bude škoda. To je vždycky napínavé, kam to vyjde. V tomhle modpeku, v tom mém peklým peku, a jo, dobře, nejsem nikde, hezký, tak to je frajeřinka, to je luxus. No hezký a pěkný, tyjo, tak pěkný ten, tak pěkná pevnost, skoro ničím nenarušená, no, pěkně, tyjo, myslím, že hodně dobré. Pěkně, pěkně. Nice. Tak zkusíme se do ní dostat, když už jsem tady hned. Uložím si tady waypoint teda, takhle vedle, vedle, doslova vedle toho, vedle pevnosti, tím, že se jí dotýká. To je frajeřina. Tak rychle uděláme waypointa. Nový waypoint a zove se portál. Tak. No, když se tady podíváme, jo, tady je vidět ta pevnost, kterou jsem ještě jakoby na mapě neodhalil, takže až do ní vlezu asi. A já jsem chtěl vylézt tady někde nahoru, to vypadalo, že se dostanu líp. A zbytek si prokopat. Pro co tu vlastně jdu? Pro glowstone a případně zabít asi nejdřív zabít teda, aha, to jsem si moc nepomohl, takže tady někde si, no, tak si vykopu prostě schody. A zabít jsem říkal, co mi nechce přemýšlet, zabít Blaze, tak, takže nějaké točité schody asi, kterým abych vylezl nahoru, tady jsem to, aha, jak to vypadá, takhle nějak, jo. Nic nevidíte, co? Ani tak nic nevidíte.
hrací kostici jsou tu slyšet. Tak co, jak ještě? A už jsem někde. Pomalu teda, ne že už, ale už skoro. Tady to budu muset udělat trošku jinak. Jo, a zrovna. Nazdar. Vidře. A už můžu být vidr. A ještě? Ty jo, je vás tu víc, jak se tak dívám. Ještě? Dobrý, dobrý, cool. Tady jsou ještě dva, že bych si na ně přepnul tímhle mečem, možná z nich padají hlavy víc, nevím. I když to je meč na Endermany speciální spíš, ale nevím, jak to má s vidrama, jestli náhodou nezvyšuje pravděpodobnost, že mi padne lebka, tak ho použiju. Teďka tu cestu zpátky bych si to měl aspoň trošku nějak označit. Ale tak když tak se teleportnu, že jo, kdyby bylo nejhůř. Jo, už je na mapě vidět. Pevnost je fakt pěkná. Zachovala. Výborné. Takže teď potřebuju najít ložisko Blazu. Blaze Station. Tam je buď další, nebo ještě součást tady té pevnosti. No, je to dobří, je to pěkné. Takže se zase přepnem. A jdu. A, tak díky, to šlo rychle. Zkusím tam najít metodou Berserk. Banzai! Fu, fu! Au, au, tyjo, nikdo netrefil, tak to je halus. Všichni vystřelili a netrefil nikdo, ale už můžu být Blaze, jak jste viděli. Už zemřel správným způsobem. Takže já se pokusím někde rychle se blaznout. Bude na opačném konci, že? Takže šup a jsem blaze, hele. Akorát zjistíte, že asi ne, nezjistíte. Jo, můžu lítat. Takže, milý Blaze, máš smůlu. Tak, jo, a jsem Blaze. Blaze má, že ho lítá, to je fajn a tak, nevadí mu, můžu teď do lávy a vůbec, takže paráda. Ale mám i tyčky teda. Ale má nevýhodu, že já mám totiž teď nastavené v grafickém nastavení. Díky, normálně by to bylo takhle, myslím, že to je animations. Particle se to jmenuje, částice. Když nemáte Optifine, tak to máte někde pod pojmem particles. A já mám tady smoke animation off, mám vypnutý kouř. Jakmile ho zapnu, tak dívejte. Jo, Blaze totiž prostě kouří. Takže jako Blaze toho moc nevidíte. Dokud se hýbu, tak jo, ten kouř zůstává za mnou, ale jinak zavazí. Takže trik, cheat, chcete-li jakkoliv, je vypnout si, pokud máte Optifine, tak je to jako smoke animator, vypnete si jenom ten smoke. A jinak, když nemáte Optifine, máte normální Minecraft, normální, no, modovaný stejně, tak tam je to jako particles a nastavuje se to něco jako málo, hodně a tak dále. No a teď je to trapně jednoduché tady s těma potvorama, protože když lítám, tak prostě k ním přiletím a zabiju je a všechny ty jejich, už mám, nemám, slzy tady nějak asi spadly, jo, a slzy prostě sbírám bez problému. Tak, no, takže už jsem Blaze, už můžu blazovat, takže to je OK, nebudu teď Blaze řešit, já jsem přišel pro glowstone, takže si prostě jednoduše zaletím ke glowstonům a nasekám si, kolik potřebuju. Akorát teda ve vzduchu je to pomalejší, klasicky, to je jak ze žebříku, když se kope, ale to je dostatečně OK. Opět moje standardní varování, že si každý musí sám posoudit, na kolik jednoduchou tu hru chce mít. Jo, jasně, slyším, kde jsi? Tady. Pojď. Dej mi slzu, když ona si spadne dolů do lávy tentokrát. Pojď ze spoda, aby mi ta slza nespadla, pokud možno, to zkusím. Ale oni většinou stejně spadnou někam dolů, no. XPčka každopádně, ty většinou. Jo, a když už jsem ten Blaze, tak dívejte. Blum, blum. Jo, no problem. Blaze může do lávy.
po nedru se to hodí velmi. No, vylez. Tak, takže jo, tady vidím dalšího, tak si ho taky, ať máme slzu, mám už 4 slzy, no tak to jde. Pojď, dám si meč. Proč naletím za ním? No tak pojď, pojď, pojď. Umřeš, spadnou z tebe. Mám je všechny, tak jo. A mám 6 slz. Tak, kolik mám těch glowstoneů? 53, z toho složím asi 10, že jo? Za 4 se dělají nebo tak nějak, tak ještě to tu někde okopu, třeba tady. Které padají dolů asi, no. Tak co, stek, 2 steky to by šlo. Tak jo. Tak jo, tam dokonce vidím portál. Takže jdu hned zpět. Přišel mail nějaký. Jo, a ještě má nevýhody, teda mezi nevýhody Blaze patří to, že mu vadí voda. Takže když přiletím zpátky a bude tam pršet a vylezu ven, tak mě to začne ubližovat okamžitě. Stačí docela chvilka, myslím, že mě to zabije rychleji, než se stihnu změnit na něco jiného. Takže když mě začne zabíjet dešť, tak se rychleji spíš schovat, než se začít měnit rychle na něco zpátky. Teď to neprší, tak můžu blazovidně. Mám navíc ukázat letecký pohled na mou antickou věc. Tady je tady jsou half bloky, aby tam nemohly vznikat příšery, aby se tam nespawnovaly ta střecha, ta prostřední část. Ale jdeme zkusit teda něco Ježišmarja. A taky je dobrý, no, Blaze, že jo, no vlastně ne, na zrovna oni asi zasíčí, ne? Jo, to jim vyjde. Myslel jsem, že budu natolik od nich daleko ve vzduchu, že na mě nedosáhnou a budu je moc zabíjet, ale ne, to jsem si špatně spočítal, takže se hodím zpátky na peklima. Tady to zalepíme kostkou. No a pojďme se teda podívat, jak to vymyslet s tím glowstonem. A mám tu trávu, to se hodí, protože teda to chci tady okolo mít travnaté, takže když tu teď dám dirt, tak ta tráva se mi rozleze, takže to je dobrý. Že ji nemusím tahat z dálky, ale dívám se, že i tu je dost a tak, takže to není takový problém. Takže několik možností, jak to s tím glowstonem zkusit. Existuje, zkusíme to přes Carpenter's Block, se jmenuje ten mod. Tady už se zas urodilo, nějak se mi nedoplňují srdíčka, mám pocit, neregeneruju se. Že bych musel ještě dojít úplně, myslím, že to půl by nemělo, jo, už se doplňují. Tak, mod Carpenter's Block. Carpenter je tesař, takže tesařovy bloky. A vyrobíte si Carpenter's Block, což je dřevo obložené tyčkama. A Carpenter's Block lze namaskovat jako jiný blok. To je jedna záležitost, kterou to dělá. Když tu dáme Carpenter, jo, tak mi jich to nabídne. Takže si vyrobím tu jednu pětici na zkoušku zatím. A glowstone dust mám, tak to pojďme zkusit. Vezmu si, já ho chci zamaskovat jako mramor, takže potřebuju jednoho mramora, marbla. A můžeme to zkusit hned tady, jestli to bude fungovat. Položím blok, kliknu na něj, myslím, že pravým mramorem, on se stane mramorem, a teď na něj kliknu glowstone dustem. A nevím. Myslíte, že svítí? Jo. Že jo. Ne. Nesvítí. A je to tak? Myslím, že glowstone dustem. Ověřím to tím, že na něj kliknu semínkama. Mám obyčejné semínka. Protože jedna věc je, že teda se může maskovat jako jiná kostka. To jsem udělal tím, že jsem na něj kliknul tím mramorem. Jo, ale můžu i třeba, co já vím, klidně z něj udělat. Jo, další věc, že se mu dají nastavovat ještě jednotlivé stěny. Já jsem klikl na bok a
tím pádem, tak ještě si uděláme, aby jsme s tím mohli pracovat rozumně, tak si ještě udělám, součástí toho Carpenter's bloku je hammer a chisel. To jsou dva takové nástroje, kterým se ty Carpenter's jo, ovládají věci, kterými se nastavují ty kostky. Takže co to vyžaduje? Železo a dřevo v podstatě, a tady taky dřevo a železo, vždycky z toho Carpenter bloku se to dělá. Takže já když si přidám železo do zásoby a využiju té chytré kraftici, co jsme říkali minule, myslím, že se to jmenuje Carpenters, tak mi to nabízí, můžu si udělat dláto a můžu si udělat hammer. Myslím, že tím hammerem se dají pak teda nastavovat ty věci. Jo, tímhle se dá měnit, můžete z něho dělat half block, tak se shiftem, ne, to je to tež, tak se shiftem, aha, se shiftem a levé tlačítko. A ještě z toho odstraním i ten marble teda a nemám už místo. Ježíš, tu mám věcí, aha, fíha, tak to si ještě rychle něco vyhodím. Co to chci, nechci, tak si dáme tady do věcí, co padají z mobů, těch mám vícero, těch se zbavím. Slimy, tak mám zase trochu místa, posbírám ty věci. Když bych na to zkusil glowstone dustem jenom tak, ne. Říkal jsem, že to ověřím semínkama, kdybych jo, glowstone nezamaskuju, můžu s něho, samozřejmě šlo by udělat si glowstone jako takový. Pak samozřejmě z toho udělám glowstone i s tou vlastností, že svítí. Aha, a teď kdybych mu dal jako okraje ten marble, bude to tak fungovat, že by ho... Aha, tím jsem přišel o celý jeden, tak bych potřeboval asi jich 6, ale i to by byla varianta. Kde ho mám? Tady. Jestli bude i pak svítit, ale zdá se, že to, aha, ale ono to má, že jo, divnou vlastnost. Takže takhle, jo, takhle teoreticky vypadá to jak marble, ale svítí to. To je sice varianta, ale vypadá to blbě, má to ty desky. Takže z toho pak vypadne všechno zpátky. No, takže varianta jiná je nedělat z Carpenter's bloku glowstone, ale udělat z glowstoneu, zamaskovat ho. Já si teď odložím věci, nachystám si věci a zkusíme teda jinou variantu, jak na to. No, tak jsem se díval a to, co chci, tu jinou variantu, to jest Painters Ender IO modu, tak na to zatím ještě nemám. To je složitější, tam bude třeba vyrobit ještě dalších x věcí, takže tudy cesta zatím nevede. Takže já si tam zatím dám glowstony prostě do stropu, do podlahy tady v této stavbě a až vyrobím ten painter, tak pak ty glowstony zamaskuju. Ale ještě bych teda ukázal další možnosti s tím čizlem. A tady nám chybí světlo. Aspoň trochu. No a tady teda bohužel teďka zatím neesteticky, aspoň trochu, ať se mi tu nemnoží příšery. Aspoň to dát za ty sloupy, že? Ať to není tak vidět. Když ono je to vidět i za nimi, z nějakých úhlů, ale budíš. Tak, když máte chisel, tak jsme si ukazovali, že se tady dají dát, jo, teď třeba z glowstone, co se dá udělat. Takovéhle všechny varianty glowstone můžou být, což tohle třeba je docela už přijatelné pro ten mramor ho tam schovat, ale dají se dělat glowstoneový, vlastně barevný glowstoneový, co to je, jak se tomu říká, cobblestone, dokonce černý glowstone, jo, a takovéhle varianty. Takhle by to šlo, že bych tam dal dust, ne, z dustu nic neumí, z cobblestoneu umí další věci. Z cobblestoneu umí udělat, to není hladký kámen, že? Ne. Tak to až tak neumí, ale dají se barevné například glowstony. Teda cobblestony celou dobu, myslím. Co uhlí? Umíš něco s uhlím? Neumíš. Se dřevem by mohl, ne? Jo, s plaňkama se dají dělat různé dřevěné parketovité vzory a podobně. Prostě s většinou věcí snad. Můžeme si ukázat i tu torčku, vlastně, kterou jsem minule neukázal. Když teďka dáme
Aha, já to nemám, nic neukážem. Ale jako šlo by to, ale ne, nebudu teď přepínat. No, ale čili to byla jedna varianta, ale tím číslem jde i kliknout. A on prochází všemi těmi vzory, které ProMramor má. A můžete teda na místě experimentovat. Teď z toho udělal Marbles Project Red. Teď pokračuje, teď z toho udělal Marble z Blue Poweru a teď je z toho ten Marble verze číslo 2. Což nakonec, když jsem stavěl, tak mě došel ten Marble číslový a pak jsem teprve zjistil, že teda lze z toho, protože jsem měl hodně Marble i z toho Project Blue, tak jsem zjistil, že jde naštěstí převést na ten Marble číslo 2, takže jsem využíval toho číslu, že jsem pomocí něj převáděl. Což je další věc, ten chisel mod obsahuje i stroj. Někde na konci. Obsahuje i nějaký stroj, který tu teďka nevidím. Jestli dobře vidím, tak ho nevidím. A ten stroj, no, to tady asi v těch všech to nenajdu. Ale je tu prostě kostka, stroj, do kterého se dá umístit ten chisel a ten stroj je schopen automaticky zpracovávat, že tak, jak jsem těžil a trubkou jsem vytahoval ty vytěžené věci, tak ta trubka to může sypat do tohohle stroje, ve kterém je chisel a ten stroj automaticky převádí, vlastně provádí tento chiselování, to dlátování. Takže například si můžu, když budu těžit, dám si tam diamantovou trubku, pomocí které vyfiltruju bokem, aby mi posílala ty jiné marbly, třeba ten Project Blue, a může to vést do toho zařízení, kde bude chisel a ten z toho Marble verze Project Blue bude dělat Marble verze číslo 2. Jo, automatizovaně. Dá se to tedy i automatizovat, ten proces. Ale co jsem to říkal? Takže teď právě uvažoval jsem třeba varianta, že tady budu, jo, experimentovat s nějakými, jo, ty sloupy nějak zajímavě upravit. A dá se takhle vlastně si to vyzkoušet a dívat se na to, jak to vypadá přímo na místě. A ještě bych zmínil teda poslední takový designový mod, který tu je. Zmíním ještě mod, který tu není. Mod Bibliocraft. Ten se často používá a ten přidává hlavně dekorační věci. Židličky, stolečky, květináče, poličky, knihovny, možná televize, gauče, nevím, takovéhle ty věci dovnitř. Ten tu nemám. Ten mě až tak teda nebral, ale kdybyste chtěli, klidně si ho tam přidejte, že jo, a můžete mít ještě další možnosti, jak se dá vyhrávat s designem. Tak, takže podíváme se ještě na další takový mod, který souvisí s designem, a to je Microblocks, Forge Microblocks. Podstatou je, že si vyrobíte pilku, existuje stounová, ironová a tak dále. Stounová je takhle a mění se, tohle je ostří, takže tohle se mění, ta je stounová, tahle je, ne, tohle je ostří, ironová, diamantová, jo, myslím, že mají různou životnost. Mně by měla stačit ta stounová, a tady to jsou stounové tyčky, které se vyrábějí ze dvou stounů nad sebou, dokonce i z cobblestounu. Z cobblestounu jsou dvě, kdežto z hladkého jsou čtyři, aha. Takže potřebuju tyhle tyčky. Jasně, flint a dřevo. Dřevo ještě mám, tyčky obyčejné mám, cobblestone mám, takže to mi vyrobí, takže potřebuji akorát flint. Vezmu si flint. A jak se to jmenuje? Saw, že? Stone saw. Tak tam dáme sav. Suroviny mám, takže by mi to mělo. Dokonce můžu, tak já si udělám železnou. Asi díl vydrží, když už mi to nabízí. Tak a mám železnou. A co se dá dělat s pilkou je, že vezmu si zase marble, který jsem asi uklidil. Jak mi to vypadávají. Tady mám ještě, ne, to je quarrystone, tady je, ne, ha, marble šel někam, tady ho mám. A teď můžu udělat tu věc, jestli, to jsem nikdy moc nepoužíval, teď budu chvilku asi se motat. Vezmeme jeden marble, aha, teď zase mám jít tu. Tak, takže vezmu marble a pilku a vložím ji tam v nějakém, tak, když ji dám nad sebe, tak on mi umožní ten marble nařezat na dva slaby. Jo, klik, ta pilka ubylo jí životnosti, kolik má, neukazuje, je ukazuje, 1023. Teď tam můžu dát ten slab znova,
A můžu ho ořezat na ještě tenčí panel, anebo ho dám v jiné kombinaci. A teď ho můžu ořezávat jakoby jinak, jo? Že z něho budou tyčky. Zase dvě, takže čtyři asi, ne? Jo, čtyři z toho celého. Takže teď mám čtyři takovéhle, nařezal jsem si ten marble dvakrát ve dvou jakoby osách, či jak to říct. A mám teď tohleto a můžu to umisťovat do světa. Můžu dokonce v rámci jednoho bloku jich mít, jo, několik. Pořád jsou to tady ty čuplíky, no a já je chci zkusit využít na patky těch sloupů, jestli by se s nich nedali udělat ještě. Jo, akorát kde mám ty ostatní. Dám to tam odsud, jo, asi jo. Jo, jak by to vypadalo. No, zatím divně, to ne. Ale to se dá řezat ještě dál. Takže zkusíme to ještě, je to takové moc mohutné, mám pocit. Takže zkusím, jestli to můžu dát ještě menší. Takže když vezmu tu, kam to zaznat, jo, tu jsou. Takže to zkusím nařezat ještě nějak, jo, tohle udělá kostičky, že jo, to řežu podélně, když to chci svislé, tak to dám nad to, jo, tak mám teďka ještě tenčí, těch bude 8. A můžu zkusit, jak by to šlo s těmito. Jo, ty jsou, nedal to tam. Ještě tenčí patky, nebo je taky můžu dát z jiného materiálu, to se uvidí. Mám jich ještě čtyři, že? Tak to by mohlo vyjít. Tady ty díry mezi nima, na tam můžu si uřezat zase, tady tohle můžu uřezat na kostičky a dát tam ještě pak tu kostičku. No, možná, že i jo, to si ještě asi vyhraju, to ještě zkusím, jo, takhle ještě můžete teda do dále pokračovat. Dají se takhle řezat, většina kostek se takhle dá nařezat, i právě kostky, které jsou úplně, i glowstone, myslím, se dá takhle řezat a dá se dělat teda svítící, což by se taky možná dalo, že by se udělali hlavice těch sloupů z glowstoneu a třeba by byly svítící, teda svítící by asi byly. Můžeme to zkusit jenom tak pro zábavu, když bych rozřezal glowstone, jo, tak mi to nabídne takový, když ho rozřežu ještě víc, to bude tenčí, já ho chci rozřezat na tyčky, jo, dvakrát, aha, ještě tak, čtyři tyčky, to ne, já je chci rozřezat na tenčí tyčky, těch mám 8, to je to, co jsem dělal teď, a zkusíme nějaký jeden sloup udělat, já to udělám dál od toho, ať se to nebije nějak snad designově. A kdybych, jo, to jsem dal blbě a teď jí rozpadne se, nerozpadne, ne, zůstane tyčka, jo. Akorát, že to asi nebude moc esteticky, že budou, schválně to vykopnu ten, ať vidím a zapnu si, ne, nebo vypnu si, abych viděl ty, jo, mám zaplé. Jestli ten glowstone je, co mi tady osvětluje teda, to dělá to ten glowstone, asi jo, můžu to zkusit ještě takhle. Jestli teda vůbec svítí. Jo, svítí. Takže to by šlo, no, ale to by bylo asi příliš už vyřvané. To se mi zdá too much. No, možná by to i šlo. Ale asi spíš ne, asi spíš volím tu decentní bílou variantu. Ale dá se takhle teda maskovat, tohle dát ještě řezat, až to budou malé vlastně kostičky a ty kostičky třeba někde rozmisťovat jako svítící ze zadu toho sloupu, jenom možná třeba, jo, varianty, ale spíš teda půjdu cestou toho painting machine, který jsem zmiňoval, který jste teda neviděli, který umožňuje přemalovat kostku tak, aby vypadala jako jiná kostka. Takže to by bylo pro dnešek vše z designového dílu. A příště budeme pokračovat, ještě nevím teď, kterým směrem budeme teda se ubírat, myslím tím tematickým směrem, co bude dál. Ale možností je spousta, něco bude. Takže se mějte.